Děti, meluzínky moje, pojďte sem. Uvařila jsem vám kaši. Dobří lidé mi na ní krupici dali a po usmání osladili. Po obloze hej a hej, po oblaci jeden rej. Už, meluzínky, no. Jako byste to neznali, všude je to stejné, na obloze i na zemi. Havrlanti zlobí, tady i u vás dole. Ale za krupici moc krát děkuji a jednu povídačku věnuju. Časy letí, ale co paměť chová, neuletí. Pod radvaní mezi lesy daleko svítil Bohův dvůr. Seděl tam jako na nebeské vyhlídce. A měl Boh všeho dosti. Jen jeste, sousedky milé, ať vám tvářičky do kolečka rozkvetou. Však nám kvetou až moc, jen si pomyslete. Dokud trápení nesedne na střechu. Baba, jeho dost na tom světě. My mu pěknou hrát postavíme. A kdy pak, že budete chystat svatbu? Však Vojdín nekouká po strakách. Ale po vaší Jašince. Nic proti němu. Chlív má plný sýpky taky. Ale není jen Vojdín na světě. Jašinka nemá zmeškáno. Vždyť je to ještě poupě nerozvité. Dotkneš se ho a schoulí se. Jen aby vám nezůstala na hněvičku. Bylo by škoda takové panenky. Přijete si ještě, tetičky? Právě jsem do pekla. Tak já zase přinesu. Taková krása. Taková krása. Zrovna medem. Kdo by odumá? Taková krása. Zrovna medem. Kdo by odumá? Taková krása. Meluzinka si chletičku štimuje. Pěknou činu ohlašuje. Jen aby nás po cestě domů nezastihla. S pánem Bohem, bylo nám tady dobře. Příští sedánka je u nás. A se svatbou neotálejte, Bohovi. Vojdin je jako malovánka. I to my víme. Pánem Bohem, sousedky milé. S pánem Bohem. Tetičky zlaté. Meluzínko. Meluzínko. Volá tě Jašinka. Bochovic dívčinka. Bílou krupici jsem ti pro tvá děťátka připravila. Dej, Jašinko, dej. Dá. Já? Ale nejdřív mi pověz. Myslí na mě? I to víš, že na tebe myslí. Deba, kterou chválu na tebe pěje. A tvůj obrázek má celý růžičkami ověnčený. Ale, a proč mi nic nepoví? Jen ty svý hledátka do země klopí, když mě potká. Já vím, co vím. A co víš? Že mu v srdci májový kvítek kvete. Ale jak tě spatří? Všechna růžová slovíčka mu zpátky do srdce vklouznou. A že jich tam má, celá dlouhá báseň by se z nich dala poskládat. No tak, dej už mi krupici. Dej. Tu máš. Ale srdce se mi chvěje z toho, co povídáš. Něco se musí stát. No to musí. Neboj se, Jašinko. Já se už o všechno postarám. Slovíčka se pak sama vyhrnou a na cestičce se setkají. A já vám pak větrnou stuhou ruce svážu. Kdybys jen měla pravdu, Meluzínko. Já mám vždycky pravdu, Jašinko.
Ty harapínky jedny. Já s váma pěkně zatočím. Děti jsou děti. Oh, písklata jedny. Věčně jsou hladové. Děkuji ti, Jašínko! A nezapomeň na větrnou stuhu, Meluzínko. Nezapomenu. Má mě ráda? Nemá mě ráda? Má mě? Vždyť ta květina má nejmíň 1000 lístků. Svoji svatbu bych propásl, než bych se doptal. Jašínko, nevím, jak se tohle mohlo stát. Nohy mám zamotaný do vánušky. Ale to nic. To se jenom splašil větrný koníček. Pomůžu ti. Prádlo máš bílé jako oblaka. S maminkou jsme je sami prali. Už dávno jsem ti chtěl povědět, že máš oči jako hvězdulky jasné. Jdi ty! Pá, je to tak. A políčku ti kvete máj. A celá si jako zelená bříza. Mám tě, křepeličko. Vojdíne. Jašínko moje. Běda. Radost se jim rozlila tělem a nemohou se pustit z náručí. Přece se mi podařilo svázet jim ruce větrnou stuhou. Teď se už nepustí. Kde pak? Ta ledový žrampou! Jak dlouho ještě bude trůn čekat? Chci, aby na něm seděla ta nejkrásnější pana. A co si ledový král přeje, to taky musí být vyslyšeno. Celým světem jsme proletěli.
Už to nevěst krásný, jak slunce a měsíc dohromady jsme ti přivedli. Ale žádná se ti nelíbila, pane ledový králi. Takhle mě pendlit? Pro svého ledového krále jste přivedli samé chutrmanice. No mumrajnice! Žádná krásná pana, která by mě byla hodna, mezi nimi nebyla. Dám vás všechny k peci! Zmeluj se, panovi, svýkrávi! Jenom k peci, najde mě nejkrásnější nevěstu! Pane ledový králi! Našel jsem jim! Já Rampušák jsem jim našel! I písničky se o ní zpívají! A kde pak ji máš, Rampušák? Podradvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Podradvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. V pouběti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. Ptáci ji tam obletují, Jašinka se jmenuje. Krásná jako denice. Jestli je tak krásná, jak se o ní zpívá, ta Jašinka musí být má. Už ji vidím tady na trůně. Bude jí slušet. Uvidíte, pane ledový králi. Jestli je to tak, Rampušáku, odevzdej jí moje vzkázání. Jakmile třikrát slunko zasvitne, ledový král přijede pro svou nevěstu. K mému vzkázání stříbrné květy odevzdej. A vy! Chystejte bělostné koně. Za 3 dny vyrazíte. Podradvaň. Už brzo se dočkáš. Chystejte svatbu a vezměte mě za syna, rodičové milení. Láska nám vykvetla červeným květem. Matičko a tatičku, mějte nám. No, pomalu s tou flintou. Jdete na to oba jako hajnej na zajíce. Vždyť nám srdce už dávno splynula. Toho se nenajíte. Kolik pak máš, vojdíne, polností bez kamenů? A kolik pak kraviček ti v chlívě bučí? Meč už! Ty jenom vidíš zlatý měšec před nosem tancovat. Ale jak jim harfičky v srdci drinkají, to neslyšíš. Muzikou se nenasytí. Musíme vědět, do čeho si naše Jašinka sedne. Však vy dobře víte, paň maminko, jak mi dvůr vynáší. Nikdy bych si jinak nedovolil o Jašinku žádat. V prachovém peří bude spávat a pečínka jí na talíři chybět nebude, to mi věřte. Slyšíš, Vojdín má všeho dost. A k tomu ještě lásku k Jašince. To nevidíš. Ty bys, milej bochu, přesvědčil i kočku, že umí štěkat. I noco. Zaholej tedy tetičky. Padejte hory! Vojdíne můj jediný. Tetičky! Tetičky! Podradvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Podradvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. Kde se
hodí do srdíček a ohlášky rychtuje. Kde se hodí do srdíček, tam ohlášky rychtuje. Tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává, tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává. Chytrej si svý štěstí hýčka, jen ať dlouho ostává. Chytrej si svý štěstí hýčka, jen ať dlouho ostává. Vítám vás, sousedky milené, a oznamuji vám, že chystáme svatbu. Jaj! Víš, na co často myslím, Jašinko moje milá? Co bych tak udělal, mít tenhle svět v moci? Co, Vojdíne? Co? Všecko bych rozdal. Celou zem i nebe. Jenom tebe bych si nechal, Jašinko moje spanilá. Mnoho štěstí vinšuju, dejte, krupice dejte a růžově se mějte. Tu máš, Maluzínko. A uvažněte, je to nejjemnější kaši. Uvařím, uvařím. Tak tedy, než slunce třikrát zasvitne, očekávejte mého pána, ledového krále. Nebesa. Přijde si pro svou nevěstu. Krásnou Jašinku. Ne, ne. Buďte tu zdraví. Jen tohle suďte. Král. Jašinko, slyšíš? Ledový král. Ledový král. Tatínku, maminko, vpřed už se mi ženich vydařil. A není leda jaký. Už i svatbu jste domluvili. Co se domluví, se dá zrušit. Sousedky milé, tetičky zlaté, pojďte k nám. Pod radvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Pod radvaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. Kde se hodí do srdíček, kam ohlášky rychtuje. Kde se hodí do srdíček, tam ohlášky rychtuje. Tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává. Tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává. Chytrej si svý štěstí hýčka, dlouho ostává. Chytrej si svý štěstí hýčka, je ať dlouho ostává. Už jsme o tom vašem velkém štěstí slyšeli. Kam pak chce, Ruško? Dítě, naše dítě. Jaké divy se to s tebou dějí. Po vaši, Jašinko, ruce ti budou líbat, k zemi se klanit. Paní sem, paní tam. Ale já mám svého Vojdína. S Vojdínem už se scházet nebudeš. To tak, přece si nebudeš po štěstí šlapat. Svatá pravda. Svíčko Betlémská, svíčko Betlémská, ty se budeš mít, Jašinko milá. Tato, tatínku, nedávej mě cizinci. Můj ženich bydlí u nás, pod Radvaní. A dali jste mu slovo. Uklidni se, Jašinko. Ještě není všem dnům konec. Ty máš rozum na tisíc uzlů zakroucený. Takové štěstí svému dítěti nepřeješ. Na tvou svatbu pojedeme ve stříbrném kočáře. Matičko zlatá, nedávej mě ledovému králi. Srdce by mi ustydlo.
V ledové zemi ti zajdu hořem. Tam ani květy nevoní. Ale jsou z ryzího stříbra. Považ taková vzácnost. Jsou to mrtvé květy. Matičko, zavolám v té daleké zemi a nikdo mě neuslyší. Zapláču a nikdo mě nepotěší. Tetičky milé, pomozte mi. Rozpaky nás červení poli. Nevíme, Jašinko. Sama se musíš rozhodnout. Já už jsem se rozhodla. Vám má holka víc rozumu, než jsme mohli pomyslit. Cizí květy nezahřejí. A domov je nejlepší trůn. I ta hora Radlaní smutně šumí. Co bychom jim řekli, až pro ní přijdou? Však ona si zvykne. V samém stříbře se jí zalíbí. To uvidíš. Ledový král je teď můj ženich. Štěstí nám uteklo, ty můj z nejmilejších. Jašinko, Bazalinko moje milá, štěstí nerado zůstává na jednom místě, ale však my ho zase chytíme za pačesy. Vojdíne, víš, jak mi bude v ledové zemi. Pode mnou led, nade mnou sníh, srdce mi stuhne samou zimou. V síni jinovatky na dva lokty, jak ve sněhové jámě. Už se doma jen dvakrát vyspím. Já tě tam nepustím, Jašinko. Jašinko! Jašinko, kde pak vězí? Tady, matičko, tady. Sypu melozínce krupici. Pospěš si, už je pozdě. Postýlku máš rozeslanou. Hned, matičko zlatá, hned. Svět je veliký a všude je chleba o dvou kůrkách. Však se někde dobře uchytíme. A proč pak byste utíkali? Mám pro vás lepší radu. Jako? Pověz mi, Luzínko. Nechte všechno, jak má být. Ať se svatba připravuje. Ne, Luzínko. Hrom by do mě musel uhodit. Abych si vzala takového ledového halaburdu. Můj ty šimle, to je pěkně děravá rada, Meluzínko. Ale musíte mi věřit. Zavolejte mě o půlnoci před příjezdem ledového krále. To je zítra. Víc už je prozradit nemůžu. Poslechnete-li mne, všechno půjde jako po šňůrce korálku. Tak teď mi dej krupici. Dej. Tady máš, Meluzínko. Děkuju ti, Jašinko. Jašinko, musíš mi věřit. Nezapomeň, že jsem vám svázala ruce větrnou stuhou. Takže zítra o půlnoci. Vojdíne, zítra o půlnoci vám všechno povím. Jašinko, pojď raději se mnou. Vždyť Meluzinka je jen mámení, spřadené z ničeho. Já jí věřím, Vojdíne. Přijď zítra, o půlnoci. Dobrou noc, Vojdíne. Jen abychom chytili klubičko za ten pravý koneček. Vaše vzkázání vyřízeno, vzácný pane ledový králi. Co říkala mému daru? Stříbrným květu? Že u nich pod Radvaní žádné takové nerostou. Divem divoucím je nazvala a
nemohla z nich oka spustit a jen je k sobě vinula. A že už se na vás těší, jen pomyslete. Je-li mě svou krásou hodna, stříbrnými dary je zahrnu. Pode mi trulici. Na bělostné krčko jí bude dobře sedět. Korunka jí hlavu ozdobí a diamantový plášť jí krásu znásobí. Vydej všem příkaz, Rampušáku. Zítra s úsvitem vyjedeme pro krásnou Ješinku. A co ty si pořád jako svázaná otýpka? Pěkně si lehni, aby si se do růžova vyspala. Takové štěstí tě zítra čeká. Stříbrný královský trůn a prstýnek z ledu. I dej pokoj. A přestaň slzy ronit, ať si zítra jako meruzelka. Už bude půlnoci. Je čas ke spaní. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, maminko. Dobrou noc. Že vaši se už nevrátí. Ne, už jim dali dobrou noc. Jašinko, ještě máme čas utíct, nerozmyslíš si to? Ne, Vojdíne, ne. Meluzínko! Meluzínko! Je půlnoc! A tak tě volám! Honem, hupsni si do postele, Jašinko. Směs lžící mé čarovné kaše. Přidala jsem do ní pěnu z mlhy a svět hvězdy dobrodějky. Uvidíš, co se bude dít. Počkej, nejdřív to všechno pověz. Jašince zbledne dušička a usne tak, že ji každý za mrtvou bude pokládat. A bude po parádě. Ledový král otáhne zpátky do té své ledové země bez nevěsty. To, co by taky dělal s mrtvou nevěstou? Hvězdo nebeská. A probudí se Jašinka ještě někdy? I co by ne. Hned jak dusud koní ledového krále stihne zaradvaní, zavoláš mě, já dám Jašince lžíci čarovné kaše a hned bude zase jako cibulička. A pohřební kvas se změní na svadební. A pak už budeme navždycky spolu. Navždycky vám pošlapou botičky vedle sebe. A Jašinko, nebojíš se? Ty zvodí neumne, čeho bych se bála? Už slyším dálce dusot koní s ledovými kopyty. Hodino, jestli je mrtvá, nechci ani já žít. A pak si tu hraj na svou větrnou flétnu. Krupice pro děti se nikdy nedočkáš. Měli jsme spolu raději utíct. Teď už bychom byli daleko za Radvaní. Co se ti najednou oči splašily úzkostí? Než se naděješ, Jašinka se probudí. Jen mě včas zavolej. Buď tu s Bohem, Jašinko. Co jen si to pro mě musela podstoupit?
Jašinko, už jsem tady. Už jsem pod Radvaní. A ty ještě spíš. Honem se oblékem. No vstávej, děťátko naše. Svatební intrády už hudlají. Jašinko. Jašinko. Srdce jí nebije. Harfu nebeská, co se počneme? Včera ještě byla jako voňavá konvalinka. Dneska jí kahánek života dohořel. Bochu, bochu! Co pak se děje? Proč ještě nejste připravené? Jašinka nám umřela, bochu. Oči jako hvězdy se jí navždycky zavřely. Třeba jenom tvrdě spí. Dítě moje, pokroutě moje zlaté. Kamenem horu nesrazíš, bochu. Jašinka je mrtvá. Pokejte skály. Utrápila se nám Jašinka. Ty jsi to zabil. Lakota ti osedala duši. Královský trům ti byl přednější. Ale ty jsi přece souhlasil. A já jsem chtěla pro naši Jašinku jen to nejlepší. Já se své viny nezříkám. Její srdce bylo jenom pro Vojdína. Špatně jsme mu naslouchali. Radvaň se už celá chvíje, jak se ledový král blíží. Jašinka už není. Dokvetl poslední červánek, uvadl růžový kvítek. Všechno nám vjelo do ouvej, sousedky milé. Tební kvas se v pohřební změní. Co si počneme? Co řekneme ledovému králi? Už ho zvyšíme, už je tady! Kde pak je Jašinka, nevěsta moje? Což vy neslyšíte? Svatební muziky hrají. Přijel jsem si pro nevěstu. Umřela nám v noci Jašinka milá. Jašinka je nevěstou smrti. A nikdo už ji neprobudí. Když jsem to byl s vaším skázáním, kvetla jako malovánka. Ne. Taková krása. Mě vyklouzla z rukou. Jak se to mohlo stát? My nevíme, pane ledový král. Neštěstí si k nám otevřelo dveře. Proč jste ji nechali umřít? Když já jsem si ji vyvolil za nevěstu. Probuď se, paní moje. Opatrovali jsme ji pro vás jako oko v hlavě. Ale špatně. Měl bych vás v led proměnit. Odejděte od nás, pane ledový králi. Jinde si své štěstí hledejte. Nás v našem zármutku zanechte. Co jiného bych taky mohl udělat? Otočte vozy plné darů. Jedeme domů. Chci to slyšet ještě jednou. Povídejte, bochovi. Umřela nám v noci Jašinka, Vojdine. Ba, je to tak. Leží nám doma Jašinka mrtvá. Rozená krása. Ani v smrti se jí nemůže oko dost nasytit. Smutnou novinu jsme ti přišli sdělit. A
Co ledový král? Je za dědinou a dávno daleko za Radvaní. Dusot jeho koní nikdo už ani nezaslechne. Odjel i z dary domů. A co je jich bylo? Několik naložených vozů. Radostnou novinu jste mi přinesli. Zrovna zlatými zvonečky cinká. Rozum se mu jako koutel zkroutil. Smutek ho převrátil jako rukavici. Jašinko, moje milá, hned jsem u tebe. Kdybych tak měl křídla, to by bylo. Honem, Vochovi, Jašinka čeká. Pan Honko skákává. Honem, honem. Vojdine. Jašinko, moje milá, kde jsi? Jen pomyslet a srdce omdlívá. Ani na hrob naší Jašince nebudeme moct kytičku zasadit. Ani si u hrobu poplakat. Neštěstí nemývá někdy žádný konec. Toť, aby měl člověk srdce ze železa. Kdo je nám mohl Jašinku odnést? Pěkná patálie se nám tady usadila. Rány do vrány, já to tak nenechám. Tohle je už i na mě moc. Co je to platno krocanice, Vojdíne? To nám Jašinku nevrátí. Já vám ji vrátím, paní Mámochová, to vám slibuju. Chytá ho fantas. Dušička se v něm zmítá, jako sup na vodě. Jašinku najdu. A svatba bude, to vám slibuju. Zbláznil se chuděrka. A není divu. Rozum mu utekal až za Radvaň. Je moje Jašinka ale krásná. Vyvolil jsem si ji a nikomu ji nedám. Každý den se na ní budu dívat. Skoro se mi zdá, že žije. Pro mě. Dobře si provedl můj příkaz. Věrný rampušák. Patří Jašinka do mého království, nebo ne? To víte, že patří, pane ledový králi. O, je vaše, je vaše, je vaše, je vaše, je vaše. Škoda, že nemůže být královnou. Ale proč by vlastně nemohla? Jen si pomyslete. Nikdy žádné hranaté slovíčko z úst nevyklouzne. Nikdy se na nikoho jiného nepodívá. Jenom moje zůstane. Družino moje ledová. Od této chvíle je Jašinka královna. Takovou, abyste na světě pohledali. Tam u bohu musí být boží dopuštění. Ruka malomí. Kde pak je naše Jašinka? Mrtvá dcerůka. Nikdy se nikdo nedoví, kam se podělá. Zůstane se mnou na věky. Meluzinko! Mlhová maminko! Vojdín tě volá! Co je to s tebou, Vojdíne? Velké štěstí tě za chvíli čeká a ty jsi jako svíčka v průvanu. I nečeká. Co těšilo, vodou uplynulo. Za hory, za lesy. A není tomu navrácení. Má čarovná kaše za chvíli vrátí Jašince život. Po první lžičce jí tváře zrůžovějí.
po druhé oči otevře a při třetí se ti do náruče vrhne. Kam pak se poděla spanilá Jašinka? Bochovic dívčinka. Už. Už. Kam pak se poděla? Tvoje nevěstinka. Kam pak? To kdybych věděl, Meluzínko zlatá. Nevyšlo nám naše konání. Nevyšlo. Měl jsem zlé tuchy. Proč jen jsme do kraje neodešli? Sluníčko by teď nad námi zlatě svítilo. Však zase bude Vojdíne. Já byla všeho příčinou. Já ti taky Jašinku najdu. Ach, Meluzínko, kéž bys tak měla pravdu. Celý svět proletím. Do každého komína se podívám. Však ona někde, Jašinka, svůj sladký sen o tobě určitě sní. Osedlám koně a pojedu s tebou. I to tě vede. Než bych se z Radvaně dostala, po nebi dvakrát zakoluju, tam i sem. Vezmi mě tedy sebou. Ne. V povětří vedle tebe poletí. Ne. Moje ne. Oči vidí víc než jedny. Nikdo z lidí se zatím neodvážil. Co, kdyby si spadl, Vojdíne? Jašinka už by se nikdy růžově neusmála. Oh, zač mě máš, Meluzínko. Tvé ruky se nepustím. Vezmi mě sebou. Prosím tě, jak jsem ještě nikoho v životě neprosil. Co si mám s tebou počít? Však já už tuším, kudy za Jašinkou. Vojdíne, podej mi ruku. Mračna se nám koulí pod nohama a na svět ani nedohlédne. Zabloudili jsme na té nebeské pláni. Jen se pevně drž, Vojdíne. Slzy světem plynou a zas po nich úsměvy rozkvétají. Však už bude Vujašinky. Svět jsme proletěli křížem krážem. Do tisíce komínů jsme se podívali. Tisíc dívčinek jsme viděli, ale tu nejkrásnější, Jašinku, jsme nenašli. Ale našli, Vojdíne. Větrná cesta nás přivedla na správné místo. K zámku ledového krále. Kdyby na to s mokrým věchtem. Vyť mi světlo. To on mi Jašinku ukradl. Ten halaburda. Basant, basantská. Nekalota jedna. Počkej, ty ledová myšpule, jak s tebou zatočíme. Pojď, Meluzínko. Teď už musíš sám svou lásku dokázat. Až ti bude nejhůř, vzpomeň na Jašinku. Koho to kozel přines? Teď v noci. To jsem já, Vojdí. A jdu si pro svou Jašinku. Dělal jsem Jašinku královou. A korunou jsem jí ozdobil. A co je moje, to také mým zůstane. Však on ti zbledne, Zebínek. Jašinka je moje. Kde jste kdo? Nemráči jedni líní, rampusáku. Co si přejete, pane ledový králi? Přines mi můj meč. Vydej mi mou Jašinku, ledový král. To by se tě líbilo, ty lidská nicko. Ledový král se ještě nikdy nevzdal toho, co získal. I kradeného! Ledový král nekrade. Jen se zmocní. Čeho se zmocní? Nepustí. Marně se snažíš. To se podívejme. Rampušáku!
Rampusáku! Uhoď do ledového bubnu! Že se ti ruce v led neproměnily? Brzy se dočkáš! To by bylo, abych takovou lidskou nicku nepřemohl. Ještě chvíli a bude z něj jen kus ledu. Zamknu ho do sklepa na ledový klíč. Má královna Jašínka i z dary, co jsem jí věnoval. A k čemu by vám byla taková královna, pane ledový králi? Při věčném spánku utopená. Odneste druhý trůn. Jašinčino lože. Ať tu po ní nezůstane ani vzpomínka. Sám budu vládnout do mé ledové země. Lidská noha nevkročí. O to se postarám. Však já vám ukážu. I třasořitkové, co dokáže ledový král. Ať vás vánice zasype. Ať vám dech sebere. Jak už jste doma, Vojdíne, z popova povína se.
nikdo mi tě už nikdy nevezme. Co se stalo? O ničem nevím. Ledový král mi tě spící odnesl do svého ledového zámku. A nebýt meluzinky. A Vojdínovi věrné lásky, před kterou i nejsilnější ledy puknou. Nikdy bychom tě už nespatřili. Svíčko betlémská, to je podívánka Jašinka, živá, zdravá. Jasec, kodrnec, zázrak. Učivý zázrak. Buďte zdraví, rodičové moji milí. To studí, jako bych pocítila dech ledového krále. Pojďte sem, sousedky, pojďte. Ledovaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Pod radovaní kytka kvete, všeho kvítí královna. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. Třeba je to rozmarína, možná růže čarovná. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. V poupěti jí cinká klíček, jen Bůh ví, kam pasuje. Kde se hodí do srdíček, kam ohlášky rychtuje. Kde se hodí do srdíček, tam ohlášky rychtuje. Tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává. Tam se děvče za hošíčka z čistý lásky vydává. Chytrej si svý štěstí hýčka, jen ať dlouho ostává. Chytrej si svý štěstí hýčka, jen ať dlouho ostává. Jašinka, jako děti drží mámu debaterým kořenem. No. Však to znáte. Počkej. Mm-hmm. Jašinko. Jako srnka. Ty nožky kvitají. Jašinko. Na 100 000krát! A cože si, Jašinko, zase jako čiperka? To všecko ta čarodějka láska, tetičko. Nepotřebuju ani stříbro, ani diamanty. Mám svého Vojdína a ten mi nad všechny poklady. Mezi lesy bílý Bochův dvůr svítí. Ve dne boží sluníčko a v noci měsíček se na něj smějí. Dodnes se pod radvaní vypráví o spanilé Jašince a milém Vojdínovi. Časy letí, ale co paměť chová,
neuletí.